Jak sportují v této nelehké době, tedy v době pandemie, fotbalisté, atleti, to už jsme si připomněli, ale jak se mohou připravovat basketbalisté z BA Roudnice 2006? Mají to asi hodně složité. Dobrý den, vítám vás u nás na hřišti na první základní škole. Opravdu složité to je. Přesto od 1. ledna jsme rozběhli online sportování. Sportujeme s dětma nejenom vlastně u televize, nebo dá se říct u počítače, ale snažíme se jim zadávat i výzvy, týdenní výzvy do svého prostě sportovního deníku. Používáme italskou platformu Kahoot na různé testy, otázky a tak dále. A samozřejmě to asi nejdůležitější, připravujeme a plánujeme akce, které se dají v tomto počasí a za tohoto režimu, který je nastaven vládou České republiky, provozovat. To znamená, připravujeme akce pro roudnickou veřejnost a pro naše členy a vlastně proto i tady i dneska jsme. Aha, to je vlastně otázka už na dámy. Dobrý den, dámy. Dobrý den. Co jste připravili pro roudnickou veřejnost? Tak my pro vás chystáme velkou akci, bude to pod názvem Driblování 2021 a nad naší roudnicí křížem krážem. A co si pod tím můžeme představit? No v podstatě pod tím zní to ten název docela jako složitě, ale myslím si, že to bude zábavný odpoledne nebo zábavný celý den pro rodiče s dětma, aby samozřejmě se strávili ten den venku a nějakým způsobem trošku toho si i zasportovali, ale nemusí se toho vůbec bát, bude to zábavnou formou, takže si myslím, že takhle jenom na úvod. Dozvíme, nebo jak se to může kdokoliv z nás dozvědět? No, budeme to prezentovat určitě u vás v roudnické televizi a budeme to mít na stránkách na našich jako akademie, dále na facebookových stránkách to naleznete a pokud to bude v našich silách, tak si to pokusíme i roznést po městě nějakými letáčky. Nebo... A prakticky co bude znamenat? Co? Já se někam přihlásím? Nebo jak to bude? No, prakticky to bude znamenat to, že v podstatě bude e-mail nebo na těch internetových stránkách naší basketbalové akademie bude odkaz na v podstatě první stanoviště, kde se bude hledat tajenka nebo kde začneme hledat tajenku. Ta tajenka, nevím, jestli můžeme říct, co tam bude. Nebo to tajence nebo, určitě. Nebo jako moto, co bude té tajenky. Určitě. Takže tak necháme překvapení. Takže se bude hledat tajenka. A v tom úvodním e-mailu nebo v úvodní nějaký informaci bude, kde je první stanoviště a tam začnou vlastně lidi hledat tu naší tajenku. A kolik takových stanovišť bude? No, bude jich tolik, kolik bude bodů v křížovce. A body křížovce uvidíte v úvodním e-mailu, takže se nechte překvapit podle toho. A prozradíte alespoň, kde by přibližně mohla ta místa být? Kam se třeba podívá veřejnost nebo i vaši roudnici. Členové? Po celý roudnici, takže ani nespecifikujeme, že to bude na 500 metrech, kilometrů čtvrtí. Já si myslím, že bychom mohli trošičku přiblížit, že ty místa se vztahují k basketbalu. Že furt se držíme tématiky basketbalu, furt jsme basketbalisti, takže bude se to motat kolem míst basketbalu. Na těch stanovištích, to snad můžete prozradit, se bude i sportovat nebo jen odpovídat na nějaké otázky, jak to bude? Na každém stanovišti budou dva body. První bod bude otázka do křížovky a druhý bod bude indicie pro další stanoviště. Kam má to pokračovat dál? No, takže když splním stanoviště 1 a nebudu vědět, jak dál, nebo respektive nesplním ho, tak tím pro mě soutěž končí? Ne, to určitě ne. Na stanovišti 1 máte otázku do křížovky. Když nebudete vědět odpověď hned, můžete si to někam poznamenat k sobě, pak si to promyslet třeba doma nebo se s někým poradit. A bod 2, nebudou to těžké otázky, zvládnou to i děti, aby byly schopní se dostat na další stanoviště. Takže určitě to zvládnete. A kdyby nedej bože fakt ne, tak v průvodních informacích bude kontakt na nás dvě. Takže určitě je možnost se s náma spojit. Když byste byl opravdu hodně zoufalý, tak vám napovíme víc. Předpokládám, že potřeba mít nějaké technické vybavení u toho, nebo ne? Musí mít chytrý telefon. Nemusíte mít vůbec nic, stačí úplně obyčejná tuška, papír, sváčů a dobrou náladu sebou. To si myslím, že úplně bohatě stačí. Takže když to je i pro technické analfabety, mezi které se bohužel počítám, takže to zvládnu. Opravdu stačí propiska, papír a můžu vyrazit. Určitě, přesně tak. Když si vás najdu na vašich internetových stránkách nebo na Facebooku někde. A kdybych náhodou všechno zvládnul, tak já bych zvládnout měl. Můžu se těšit třeba na nějakou odměnu, kromě toho, že budu spokojený, že jsem to zvládnul? No, já si myslím, že určitě, akorát si myslím, že možná odměny bychom mohli přenechat našemu vedení, protože toto určitě celý zastřešuje, takže možná otázka spíš na Jaru.
Tak co dostanou výherci, nebo ti nejlepší? Já můžu už teďko dopředu prozradit, že jsme připravili ceny, které opravdu mají i určitou hodnotu, nebudou to jenom nějaké reklamní předměty, ale první tři ceny vlastně budou poukázky na nákup do obchodního centra Letňany v hodnotě 3000, 2000 a 1000 korun, takže opravdu se nějakým způsobem trošku i vyplatí těm, co to budou dělat až do konce, že se dostanou do slosování, které proběhne 2. dubna, protože tahle soutěž je připravena na celý březen, ale primárně chceme, aby se sportovalo, nebo aby vlastně proběh ten program příští týden, vlastně, kdy máme jarní prázdniny a měli děti v podstatě s rodiči naplněný program a budou mít i čas té soutěže se zúčastnit. Takže poslední otázka na závěr. Začínáme kdy? Je to určeno třeba i hodinou, nebo ne? Není to určený hodinou, začínáme 1. března, končíme 31. března, takže určitě od 1. března se do toho můžeme plně pustit. Já můžu jenom možná doplnit malou informaci, že všechny ty informace, o kterých jste tady slyšeli vyprávět, se zveřejňují na facebookových stránkách Basketbalové akademie a na internetových stránkách www.ba.rete.cz, což jsou naše internetové stránky, a všechny informace by se tam měly objevit v neděli, vlastně poslední den v únoru, a od pondělí 1. března by ta hra měla začít. Je určená široké rodinské veřejnosti, není jenom pro basketbalisty. Basketbalisty a zveme vlastně všechny rodiče s dětma, kteří budou v tu dobu mít na to čas, aby si v březnu s náma přišli zasportovat a projít se po naší Roudnici. Díky, přijdeme se podívat. Těšíme se na vás.